Takže zdravím, dělám se tomu dalšího videa. Dneska vás vítám u hry Happy Wheels, což je něco prostě těžká hra pro mě, pro vás, pro všechny. A vědom nahoru skočím, no jasné, op. Tady ta hra se mi prostě zalíbila. Říkal jsem si, jo, to bych mohl natočit a chtěl bych to prostě tuhle hru vyzkoušet. Malem. Nahoru. Je tam. Trošku jsem se bugal, ale to nevadí. O ne! Děláš si srandu. Takhle ze začátku hned na mě. A jenom celé od začátku po to já se zbiju, přiznám, zabiju se z tohohle. Ale tohle je trošku morbidní, bych řekl. Trošku víc morbidní. Jo, jsem tam. Skočím. Takže znovu. Ještě jednou. Ještě jednou. Jsem tam. Nedostaneš mě, já chci ujet. Tady vlézem, ne. Moje nohy. Já jsem stejně nepotřeboval. Já měl vždycky tohle vozítko. Vlezem nahoru. Půjdem tu. A kam jdeme? Ale... Ne, děláš si sra... Chtěl bych zkoušet 5 levelů z toho... Ne, už nežiju. 5 levelů z toho ještě jeden, který se mi bude líbit. Tak. No. Bacha, krása. Na profíka. Kuš na mě. To přiletím a mě netrefí. Dobře trefí. Ne. Nahoru. Ne, má čepička. Ne. Hop. Papa. Tak, pojedem tu. Se mi dá dolů. Tu pojedu pomalu, bo nevím, co čeká. Hop. Hop. Aha, ale já jsem chtěl tam, co když tam je cíl? No tak nic. Co je tu? Aha, tak tady je cíl. Převogu. Jako co mám udělat? Jít dolů. Pomalu. Ne. Co tady zas? Tak, jdeme tu. Píše se slow, takže pomalu. Dobře. Hop. Hop. Tady taky pojedeme, ano. Tak, nahoru. Tak pojedeme tam. Hop. Hop. No tak, tam se určitě netrfím na poprvé. Aha, tak jo. Hop. Ty bugo jsem Hulk. Se víc rozjedu. Hop. Hop. Ne. Já jsem v cíli. Ty foko. No, tak já to přeskočím. Tak to jsem mal taky. Tak, co tady? Hop. Bacha na hlavu. Čovko, přeskočil jsem minu. Tady asi taky, jo. Au, moje noha.
Vyskočím. Jedu. Ne. Děláš si srandu. Takže znovu úplně tam je na tom štve tady ta hra. Že by mohla mít checkpointy prostě. Jdem, bacha na minu, už známe. Hop. Dozadu. Dobře. Tak. Jedem. Dělej. Jo, tady jsou ty sekáčky. Hop. To je rychlejší. Hop. Co je tady? Jo, to je výtah. Tam je co? Proč jsem... Já nechci mini. O ne. Pomalu. Ty fuko. No. Úplně normálně, v klidu. Ale jak jsem to tam měl vidět asi? A tam už je cíl. Ale... Já to nebudu... Přísem... Jedu, hop. Dopředu, úplně to stejné už známe. Hop. To vědu. Joj. Už jsme zase tady, já jsem ukončil tohle trápení, co jste tady mohli se mnou mít. A já se počkám, až to půjde dolů. Hop. A tohle taky si počkám. Hop. Tak, teď máme ten výtah, který jsem nestihl. Ale stihneme to. Tak. Jedu. Hop. Tam jsou ty výbušné blbosti. Což udělám tohle. Nestihneš. Joj. Před toho. Ne. Hop. A jsme v cíli. Jo. A tady ten, bych řekl, asi poslední level. Tak, jedem. Tady vyskočíme zpátky. Tak asi víc do mi dej harpun. No a ještě mina, dobře. Odbouchnám. Vyskočím. Pojedu. Teď hned pojedu dozadu. Hop. Kam teď? Jako tady? Jo, takže jedeme dolů z kopce. To mě vynese nahoru. A tohle zas dolů. Rychle tady. To mě zase vynese nahoru. Hop. Ne. Co se stane? Já tu počkám. Haló? Já jsem tady. Haló? No nic. Tak jsem tu zase za chvilku. A už jsem zase tady, takže uděláme úplně to stejné. Pojedeme dozadu. Počkáme, až tu bude díra. Přeskočíme. Pojedeme dozadu opět. A tak. A takhle to budeme dělat celou dobu. Hop. No dobře. Teď. Nepojedeme do cíle, ale musíme zase odbouchnout minu. Dělej. Tak. Jedeme nahoru. Hop. A jsme v cíli. Já vám děkuji, že jste se na tohle video dívali a čau.